Podvozek, řízené přední přídělé kolo. Nádherný start. Je vidět, že Jirka je pan pilot. A ví, co jeho tam potřebuje. Informací předloze tohoto modelu kamer je pamětní letoun, který těsně neštěl toho vláku, byl vyvíjen v jejich průběhu a měli jsme mě a všeho návodu byly využity zkušenosti hlavně z evropského artiště, kdy se anglický pokusem zrušili a místo lehkých a lehce vyzbrojených, takže manévrujících strojů navrhli a postavili tento těžký dvoumotorový, těžce vyzbrojený stíhací letoun, určený zejména pro palupy letadlových a doprovodných letadlových lodí. Pohledu jednotkou originálu byly dva různě zvucové 18-válcové motory Pratt & Whitney. Takovost po výkonu 2100 konických sil každý. A co možná zarazí u letounu určeného pro letadlové lodě, je hmotnost, když letová hmotnost pro naloženého stroje přitraktovala 11 tun. Jinak několik informací k modelu. Rozpětí 2086 mm, délka 1860 mm a hmotnost proti naloženého modelu 10400 gramů. To znamená, opravdu to není žádný dotaček. Jedná se o útočí statku, převážně balzo, potiští a některé matematické detaily jsou vytvořeny z modulátu anebo instalovány z ABS. Původní model pochází z Saudice od čínské firmy ASN, ale Jirka představuje spoustu úprav tak, aby model splňoval veškeré jeho požadavky a mohl předvádět si to nádherné letadlo. Vypadá to, že tím dnes Jirka Vítáků se odvažuje níž a níž. Doufám, že se nebude odvažovat až příliš. Ale jo, odváží. Dodává 6-článková lithium baterie 5000 mAh. Pro každý motor zvlášť.
积累。